Teď tedy předám slovo Miloši Vystrčilovi, předsedovi Senátu parlamentu České republiky, který tuto konferenci zaštítil, za což mu velmi děkujeme. Miloš Vystrčil. Vážená paní předsedkyně poslanecké sněmovny, vážená paní senátorko, vážení páni senátoři, vážený pane předsedo rozpočtového výboru, vážení paní poslankyně, poslanci, no a zejména vy, dámy a pánové, co jste sem přišli za účelem diskutovat a hledat řešení, vaše excelence. Já vždycky jsem trochu na rozpacích, když mi někdo za něco děkuje a ještě neslyšel, co řeknu. Ale budu se snažit, aby po té, co tady řeknu pár věcí, které považuji za důležité, přece jen jsme měli společný pocit, že ta konference tady měla smysl a že ty věci, které jsou před námi, skutečně máme zájem řešit a máme chuť a možná někdy i odvahu se nad tím, co všechno před námi stojí, zamyslet a chovat se vlastně na základě našich zkušeností, třeba i těch zahraničních, a na základě toho, co je pro nás pro všechny přirozené. Já jsem vystudoval matematiku a fyziku a říkám to tady proto, že tím pádem jsem se možná s vědou, s těmi přírodními vědami potkal více než někteří další, co tady v tom sále sedí. A jedna z věcí, která je ohromně zajímavá a nesmírně poučná, je to, jak se věda vyvíjí a co tomu společenství přináší. Protože ta věda jako taková není o ničem jiném, než že se vědci, tak se těm lidem, co se vědou zabývají, říká, snaží popsat realitu, skutečnost, a dělají to pomocí nějakých věd, tvrzení, zákonů a taky psání nějakých vzorců. A vždycky, když někdo vymyslí nějaký vzorec, třeba se jim říká, nebo nějaký zákon, třeba se jim říká Newtonovy zákony nebo zákon síly, tak potom ten zákon všichni okolo aplikují a zkouší, jestli platí. A pak se nějakou dobu zpravidla ukáže, že ten zákon platí, ale pak jsou oblasti, kde ten zákon najednou přestává platit. Třeba v případě té Newtonovy mechaniky, to byly oblasti, které se týkaly hodně malých částic, třeba elektronů nebo fotonů, anebo těch hodně velkých částic, jako byly hvězdy. A pak teda se hledá řešení, a to řešení v té vědě vypadá tak, že se hledá nějaký nový zákon, který musí splňovat tři podmínky. První tou podmínkou je, že umožňuje spočítat všechno a vysvětlit všechno, a umožňuje všechno, co umožňoval ten starý zákon, na tu oblast, která už byla popsána tím starým zákonem. Ta druhá podmínka je, že ten nový zákon by měl umět vysvětlit to, co dosud popsáno nebylo. Co se v přírodě dělo, ale my, protože jsme nedokonalými lidmi, jsme to prostě zatím neviděli, nesetkali jsme se s tím, a když jsme se s tím setkali, tak jsme zjistili, že ten současný zákon nestačí, tak jsme ho vylepšili tak, aby popisoval i tu novou věc, kterou jsme zatím prostě nepozorovali, že jsme nedokonalí nebo nevšímaví, nebo žijeme v totalitě a podobně. A pak tady je ještě jedna třetí věc, která je kladená ten nový zákon, že se o něm předpokládá, že by měl mít možnost i předpovědět některé jevy, které nevidíme, ale přesto v té přírodě nastávají, a my díky tomu zákonu zjistíme, že tam asi budou nastávat, a když se tam podíváme, tak oni skutečně nastávají. Já se omlouvám, jestli jsem příliš složitý, ale považuji to za docela důležité, protože si myslím, že to je to hlavní poslání té vědy, aby neustále ten popis té reality, kterou nikdy dokonale nepoznáme, zlepšovala. A to, co dělá ta věda, je jenom popis. Nemění tu realitu, a ta realita funguje a pracuje a chová se pořád stejně, ať ten popis existuje nebo nikoliv. Ten foton i ten elektron se chová pořád stejně. A jedno, jestli Schrödingova rovnice existuje nebo neexistuje.
No a teď se dostávám teda k tomu manželství, rodičovství pro geje a lesbické páry. Je to skutečně zajímavý oslí mustek, ale já si myslím, že to je hodně podobné. Prostě ty věci, ta realita se bude dít a děje bez ohledu na to, jestli my to máme nebo nemáme někde popsáno. Tak to prostě je. A my jsme dneska v situaci, že nějakou část života naší společnosti odmítáme popsat, protože si myslíme, že když ji nepopíšeme, že tomu tak nebude. Ale to je hloupost. Ono tomu tak bude. Gejové budou žít spolu, lesby budou žít spolu, akorát nebudou mít ten papír, protože jsme to nepopsali. Budou mít jakoby děti a přitom jim mít jakoby nebudou, protože to nemáme nikde popsáno. Ale všechno to bude probíhat, protože ta příroda takhle funguje a pro každého je něco jiného přirozené. A ještě jednou opakuju, tím, že věci nepopíšeme, že je odmítáme popsat, že jim nedáme řád, že jim nedáme pravidla, to neznamená, že se nestanou, že se nestávají, že se nebudou stávat. A to si myslím, že je to hlavní sdělení jak pro odpůrce, tak pro příznivce, že pokud chceme, aby ten svět ve svobodné a demokratické společnosti normálně fungoval, tak pokud se něco děje, tak bychom to měli popsat a dát tomu nějaká pravidla a snažit se, aby ti, co žijou v tom světě, který my jsme neviděli nebo nechtěli vidět, tak aby jsme ho popsali, aby jsme jim dali stejnou šanci mít ten svůj typ života, ten svůj způsob života, který je pro ně přirozený, popsaný stejně jako to mají ti, co jsou manželem a manželkou, mužem a ženou a co to dneska mají v našem právním řádě standardně zakotveno. A to je ta moje hlavní zpráva a hlavní myšlenka, která mě vede k tomu, že ve svobodné společnosti bychom se měli světu snažit porozumět. A světu nejlépe porozumíte tak, že ho popisujete a potom se díváte, zda ten popis je dostatečně dokonalý a dostatečně široký. Zda zahrnuje všechny věci, které se v tom světě dějí. A když zjistíte, že tomu tak není, tak byste to měli se snažit napravit. Například tím, že schválíte zákon, který bude znamenat, že se budeme chovat fair ke všem skupinám. A to je podle mého ta hlavní zpráva pro nás, pro všechny, že není normální, pokud něco existuje a my si myslíme, že když to nepopíšeme a někde nebudeme mít nějakém právním řádě, že to existovat nebude. Tak to prostě není. A teď je tady ještě druhá věc, která mě napadla, když tady mluvil Kovy, jestli to tak můžu říct. Ano. Tak a to je, že nějak vypadá ten průzkum. Já jsem ty průzkumy viděl a vzhledem k těm hovorům, které vedu, třeba i s kolegyněmi senátorkami a senátory, si myslím, že kdyby se ten průzkum dělal jakoby diskrétně po věkových skupinách, že by těch mladých, těch, co tady budou déle než třeba já, bylo více mezi těmi příznivci toho, aby bylo možné manželství pro všechny a aby jsme ten svět šířeji popsali. A pokud my velmi rádi říkáme, že ten svět, tu planetu máme vypůjčenu od našich dětí, tak pokud ty naše děti, ty mladší z nás, mají nějaký silný názor, a tak bychom to měli respektovat a brát při tom svém rozhodování v úvahu, protože oni tady budou potom žít a budou ty věci za nás řešit, neboť my buď nebudeme, anebo budeme v důchodu a budeme se na to spíše jenom dívat. To znamená, myslím si, že i z hlediska pohledu té budoucnosti by to mělo být tak, že budeme v těchto věcech respektovat názor těch, kteří
přicházejí a kteří tady v nějakém okamžiku ponesou tu hlavní odpovědnost, jak naše společnost bude fungovat. A to je ta druhá věc, kterou jsem chtěl říci. Takže na závěr jenom moje prosba. Není tomu tak, že pokud něco není popsáno, že se neděje. A není pravdou, že když něco není popsáno, že to je špatně a nemá to být popsáno. Je to tak, že bychom se měli chovat férově a pokud o něčem víme, že existuje, tak bychom to měli popsat a udělat to tak, aby ty podmínky všech, co na této planetě žijeme, byly stejné, byly férové a umožňovaly jim stejně naplněný život. Děkuji za pozornost.